dubnu a v květnu vystavuje v Podbrdském muzeu v Rožmitále pod Třemšínem ilustrátorka a spisovatelka Renáta Fučíková. Její tvorba je zaměřena na ilustrace dětských knih a autorské knihy, jejichž tématem bývají historické osobnosti. Vrcholem jejího díla je pětistránková ilustrovaná historie Evropy, jeden z největších nakladatelských počinů posledních let. Velké oblibě se u nás i v zahraničí těší série životopisných knih Karel IV., Tomáš Garrigue Masaryk, Jan Amos Komenský a jiné. Dalším vystavujícím je ilustrátor a autor komiksů Václav Šlajch. Nenechte si ujít výstavu Rytíři, Králové, Kupci a jiní, která potrvá do 26. května 2017. Otevřeno je denně mimo pondělí. Jste srdečně zváni na tyto dvě výstavy do Podbrdského muzea do konce května roku 2017.